Takže dobrý den, dámy a pánové, ať ještě všeho jako nás jmenuje, myslím, že jmenuje šáka Richard.cz. Jak Richard.cz, si myslím, že to nesmí, alias 1150. Ano, a hrojeme PvE, hry to, Warface. A každým, že se to mění, vždycky ty myslíš, že ano. Ano. A ty nemáš i, ty nemáš. Ty vole, to prohrajeme. Oni to dali na těžkou obtížnost, já už jsem trošku mrtvej. Lehni. Polovina z nás je mrtvých. Ale fakt, tak tohle byl jako dámy a pánové normální fail, protože... Hele, to musím mluvit little bit of hardcore, ne? Já jsem mluvil. Ty nemáš do toho mluvit, víš co? Já do toho mluvím. Co teď děláš? Ty se ošaháváš, že jsem to viděl. Ne. Jo. Za tebou, bacha! Jak jsi to podíval, ty sniper, ten blbne. Musím lehnout ten sniper. Fuck! Já furt nechodí, když tam nikdo není. Ty debil. Já ho jdu ohrabávat! To tě nepomůže, teďka vás zabiju oba dva. Takhle. Co to má za sniperku? On má... ACS7, nebo tu... Ne, to je ta jiná, to je ta, kterou mám já. I on taky. Čus! Nemůžu střílet, co tam dva. No já vím, ale on ať střílí. Já jsem volavka. Tě zabijou. Byl jsem volavka. Já jsem ti to říkal. Ajajaja. Tyba, ale zase to není zase takový rage jak dneska. Jo, dneska bylo to... Neříkej to. Já to řeknu. Neříkej to. Ano, řeknu. Ne. Takže my jsme hráli Tekkit a ono jsme tam jak kutali, jakože takhle kutali jsme kutali a najednou tady Mišák jak si spadl do lav. Fuck! Ano a tohle vykřikoval asi celé 3 minuty, až začal bav kliku. To se mě nebaví koukat, takže to asi stopneme a uvidíme se u dalšího toho. Až začneme. Tak ne, on zemřel, takže uvidíme se. Potom lobby vám ukazovat nebudu, uvidíme se, až se uvidíme prostě, nashledanou. Takže aby máš pánové, jsme zpátky a doufám, že nám to bude líp teď. Nestřílej do mě. Hele, čau, kamo. Ty byl můj. A na tom už nemusím mít ten. Blbej. Já vyskoučím. Já jsem utlumíč, ať to vypadá trošku líp. Já tak tady budu ležet. Plně. Sniper je od Andyho. To je blbeček, ten sniper. Jo to byl? Ty debil, ty debile! A všichni spostříleli. A ty jsi tam vlezl. Ne. Jo, já jsem střílel brukovnici, já když to věděl. Ne. Jo. Ne. Tak když víš, že mám brokovnic, tak proč mi vylezeš do ráže? Já jsem tam neléz. Ne, vůbec, ty jsi tam skočil. Ne. Ne, tak co jsi tam dělal? Už je mrtvý, není mrtvý, ty vole. Majky. Zleva ho sejmul, já ho to viděl, zleva ho sejmul. Tak a uvidíme se zase příště. Takže dámy a pánové, jsme zpátky v jiné mapě a von mi je máníčka strašná. Počkej, je tam zkusím zařvat to Tatra. Tatra! Jo, slyšel jsem to. A je to takový divnej, takový nekvalitní, ten. Put this weapon. I'll have a shotgun, baby. Put this power! Fuzero fart! Nerašuj, vole! Proč ne? Tady tohle není hardcore. Můžu dělat, co chcou. Předívej. Fuck. To je těžk. Ty vole! A mě moje mlátí něčím. Hejzo.
Jako viděl jsi to, jako všichni, že to viděl. Policejní brutalita. Policejní brutalita. Oh, ty krávo. Myslíš, že bys nezařval Rušian Pauva, tak by jim možná zaslyšeli? Já ho slyšeli to. Viděl jsem snípera. Někdo mi píše na Skype, já se na to koukat nebudu. Ještě to fakt řeknu. Russian power. Jos. Tak co? Co je holky? Já tam prostě rašnu. Kryjte z brokovničí. Aha, si, a to jsi nebyl ty, tak sorry. Aha, já nemám náboje. Já to neslyším. Počkej. Cože, co neslyšíš? Ammo. Give him some ammo. Ty vole, už mě dali ty deb... Hospoda, tam jdou, tamhle ten šítař, jak tě minule složil? Fakt? Jo. On složil i tohohle, já musím jít zvednout. Pojď. Já všechny ohrabávám prostě. Já taky. Oh, fuck! Zvedni ho, dělej, zvedni ho! Zvedni ho, tvače! Tě ohrabávám. Ty mi už říkáš od mýho ohrabávání. Kamo, hočkej, kamo. Kamo, já, ty vole, já vás prostě tady všechny ohrabávám, ty. Ty blbeček. Tak zemře, no. No, můj problém to není. Tady nic není. Aha. Čekej. No, hrabavi mě, Ura to, no kropte to hoší. Dobrý. Řekni když tak, jim řekni, kamo, ale my umíme jenom česky. Někdo umí česky. Určitě, že já. Já se ti slyšel. Tyba, ale že to je strašně jako i nekvalitní, voice chat. Něco mě hitlo. Ty tady ten potřebuje ammo, teda armor. Čekám, potřebuji jen do fifoty? Čekám, potřebuješ fifoty. Já taky potřebuju životy. A ty prdáš, potřebuješ. A tam tady nafukuje, to je super. Kechoj. Musíš mu promluvit do duše. On ne, pomá. Nebuď AFK. Počkej, dva brokovníci, jo! Jo! A zabr jsem já. Jo! Tady by se hodil sniper. On tady je, jenže je trošku retardovaný. Ani jenom to nemáme za tle. Dělej, dej mi armor. Ej, tak jo. Já si ošahávám. Si ošahávám. Tebe ošahávám. Pardon. Žeň si prdnul. Pusou. Tak ne. Teď tam vběhnem. For Russian! Jo, tyba, kdyby jsi někam chtěl rašnout a For Russia! For Russia, opět také oni, cože? Tam si Ukrajina. Do prdele! A máme plný HPčka, ty máš plný HPčka? Jo. Yep. Jsi zdržel? Já mám plný HPčka. Já tě slajnu! Počkej, to už jsme dokončili. Lol. Mr. Warface, to má být Trollface. Oni to potentovali. To je debil! Kurva, já ho jdu zabít! Já taky. Let's kill him! Ty vole, to byl fakt originál. Bro, you are afiky. Ty vole, co strašně to? Ten hlas to jako upravuje. Jdem ho zabít. Bro? Jak se tam dostaneme? Počkej, musím ho řejit.
Počkej, on dělal vote, takže počkej, asi F5 bude ano. Jo, F5 je ano. Dva ano, už je v prdeli. Tři, a je v prdeli. A kdo bude poslední ten ve vrtulníku, tak má ban. Kde poslední má ban? Máš ban, máš ban! Fuck yeah! Jaký trolling tady. Počkej, my hrajeme dál, jo? No. Ještě těžko jenom zabiju? Ne! Mě to neubírá, mě to neubírá! Nejde! Jsem hacker. Fuck! Ty mi jsem normálně střelil raketu. Tamhle je raketový inženýr. Už je můj. Ty vole, já jsem zabil svého dědu. To byl nějaký fake, ne? To máme jako se skočit, jo? FUSTRO DA! Já mám skočit dolů. No je do pytle, do pytle! Co je? Je kladivo. To... Ne, ono se spadne, radši utíkej. Protože spadne. Čus! Jak se k němu mám dostat? Hej buzerant, co tam děláš? Ty buzerant, jak to jmen... Ty pytlo. Počkej, tady je jeden sniper s náma. To pytle. Co se asi můžeš změnit? Já tě nemám rád, ty jsi úplně nahoře. Já jsem úplně dole. Tady je žebrák, už můžu pomoct. Ty jsi prolez texturou. Počkej, hej snajpře, hej snajpře, teď tě potřebujem, snajpře. Potřebuje někdo ohýlovat? Já ti vol... KURVA! Nech spadl! Asi prdeli. Ne. Počkej, tak já ti jdu pomoct. Ne. Pojď tady. A tady si jdeme tady bej. Jo. Jasně. Nebývej se na mě. Fuck! Já nechci spadnout. Já jsem to asi mohl. Jsem čarodej! Já jsem víc čarovný. Já mám to, že Gandalf vám je v trenéru, tak? To z nikdo je. Fuck! Zaruša. Už nikoho nevidím, kromě tamto typka. Boom, boom, boom. Říkám boom. Hodný. Hey Al. You. Al. Hey you, Batman. Catch this. Co je? Hey, ty. Hey, Batman, hey, Batman, Batman, hey. What? You penis suck. I see some bitches in the house. I see someone to rape. Jej, yeah. Fuck, legit, stahuju se, potřebuju ošahat. Já jsem ti já na to mám plný právo. Já jsem ti přijel do hlavy. Počkej. Aha, hey, já jsem dostřílel. Hej, Amo. Amo. Díky, more. Ty potřebuješ ošávat. Já ošávám. No prděle, já zahodil granát. To se ani s ním nezabí. Já budu hustý tipek a vezmu na breaky. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kam je vykřičník, já ho nevidím. Vykřičník, já ho vidím. To je dole, chuligan. Chtějí nám ukrást, tamhle je sniper. I'm a sniper. Ow. Fuck it, ow. Jde mi střelit do hetky. Já už ho vidím. Boom. Já jsem nezabil ty pasta. Tak až jenom. Boom. Je mrtvej. Ty jde do pata. Ty pitl tam jich je. Ano. Čau. Čus! To už přišel Bruno. Toho vystříhej. No. Čus! On tě neslyší. Čus! On tě neslyší, ti pomoci. Čus! Čus! Oj, dome nabuje. Já jsem mu nemusel říkat.
A tamhle ten, tamhle blbeč. Já umírám, umírám, umírám. To je minus. Kde jsi? Umírám. A neumíráš, to kecáš. Já umírám. Aaaa, umírám, umírám! Kecáš. On umírá, on umírá! Sakra, teďka umřeš. No jo, já zase dostřílal, ty vole. Já vždycky si nevšimnu, ty vole, to. Cože? Jako, že to je rusky, víš? Ta hra. You don't say! No. Warface. Warface. Čus! No tak Counter, že nechci si mi kupovat. A tohle je free to play. Counter se ti nechci kupovat. Počkej, kraj, hej, hej! On mě zhodil, on mě zhodil, help me! Help me, on mě zhodil, ten dole, help me. Chlapči. Čus. Dělej. Fuck! Jaký šnip? Dělej, dělej, sniper, sniper, schovat se, ty debile! Fuck, já jsem dole. Já jsem dole. Ty vole. Taková akce, taková akce, dělej, rychle! Jde po mě sniper! Si nemusím schovat. A ty nemůžu ho ignorovat, musíš pořád. Take out that bitch! Rychle nahoru, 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 Risha! Risha, drž mě! Risha, ty nemáš vůbec štít. Risha, ty nemáš štít. Já jsem rád za obnažený. Bez cheatu. Okay. Myslíš, že to prokudnit se tady jenom ani hodí. Lepší to. Čikán! S Čikánem je chili! Zabij to! Zabij to! Ty ho zabil. Přesně. Já jsem udělal Hakajaka. Hakajaka, on má lehní. Kde ten druhý fast start? A nespadne hlavně, nesmí spadnout. Granát! Chytej! Každýš! Nějaký idiot dole, není, škoda. Ne, já jsem nahoře. Tak já tady budu běhat. Ne, nějaký debil za budkou. Hej, Risha. No. Potřebuješ armor? Ne, já potřebuji nick. Jmenuji se Mr. Zratul, až ho znáš. Hej, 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 Risha. Kde je Zratul? Já nevím, asi šel k Herbertíkovi. Herbertík. Jo. Herbertík je na Bahamách. Jo, a proč je online? Ne, to je jeho dvojče. To je druhý. To je ten chytřejší. To je zlé dvojče, jo? Ano. A zase chytřejší. Vyšel, vyšel. Jo, že jsi umí ročen Pauáš, je? Váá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 á
RPG, utíkejte! Počkat, to bylo na nás. Aha. Já budu dělat z celé strany. Takhle. A to je dobrý, to PvE se mi líbí. To je dobrá mise, tohle. My taky, protože je to lehký. Ano. Pamatuješ, jak tady na toho snipera za tebou! Ouch! Já mi jenom jen strčil moje raketu. Přímo do hlavy. A přežil jsem to. Já tě ohrabávám, Risho. Není, to nejsem, jo. Jo, seš. Tady je někdo dole! Oni jsou dole! Boom! Boom! Hej, oni jsou dole! Risho, oni jsou dole! Boom! Kde je dole? Já nevidím. Už taky ne. Vidím akorát dva. Na jednoho jsem vypítval si zásobník a furt nic. Spadnu dolů? Ne. A to ten se štítem tady jako dělá takoviny. Co tu děláš, kamo? Tak já ještě ohýluju. A tady je tu mě. A všichni uchyl se štítem. Já už zabil, já už zabil. Jak to, že mám granát? Jak to, že mám granát? Není možný. Já tenhle jsem taky nepoužil. Já použiju. Já mám minu. Jsem zapomněl, já mám minu. No vidíš, abych se rozšel na ní. Já jdu vyčoudit. Na. A hulte.
Hej, hej. Ty idioty, tam proč víme? No to právě. Aby tam mohli rushovat. A my potom zabíjet. Takže to máme být naopak, my máme rushovat a... Ne, my se tady máme jenom bránit. Rusho. Ne. Jo. Ty tam máš guláš. Ne, ty tam máš polívku a tvojí segry. Ne, tu mám žaludku. A nám už tak mi vlaze ta sůl. Určitě. No proto jsi tak blbej. Rusho. No asi. Profesionální skill, ty vole. Trefil jsem se dvakrát ze 14 nábojů. To je super, no. To je extra skill, který mám jenom. Ne, to jsem mluvil o sobě. Já z 8 nábojů se strefím na jeden. musí být trošku blíž, no. Like a boss. Tak a teď co? Teď... Řítí se na náš! Čekra, někdo mi musí zase pomoct. Help me. Are you fucking kidding me? No, you're... I'm no kidding. Pojď. Děkej, já tě už nechce. Už to by mi teďka nastaralo. Prý, tak jdem dolů. Víte, jak to musí být těžké takhle zvedat? Kilové jsou ty? Kamarády? Ty jsi mi chtěl zduchnout dolů. No. To je jako ta voda dneska. Čau kamo. Co není to brokovnicí? Jsi se netrfal ani jednou. Já jsem ho zabil. Ty jsi ho zabil. A brokovnicí? Police ammo. Já jim tam řeknu, já pár rusky. Jakože nemluvím. Rusky, ne rusky. Nemluvím pár rusky. Nehovorím pár rusky. Tyže já. Proše, co mi ano? To mi ano? Hele, já jsem dostal aimou. Jo, protože jsem mu říkal. Je. Dobře. Můžeš mě ošmatat? Já jenom, jestli mi něco nechybí. Čekej, tě prošpikuju. Ne, ty mě schodíš. Ne, ta elektronika normálně nefunguje. Mě s ní nelítá. Počkej, pojď se máš jít zezadu. Ta paťo chtě nefunguje. Já mám lepší nůž, jak ty. Počkej, já ti musím propíchnout ampulky, aby ti to... Já funguji... No, ta noční vize ti nefunguje normálně. Počkej, oni začnou chodit... Ty vole, mám tamhle. Oni chodí už z jiné strany. Potom bychom to mohli mít už hotový. Tuhle tu část. Takže to asi bude nějaký další video, jak se dívám. Ty vole, ča? To bude nějaký další video. Asi jo, no ty vole. Já už natáčím tak půl hodiny. Takže to se bude ten, na co mi mít koukat, jako dámy a pánové. No je to, budu muset rozdělit. Cože? Jo. Tak jo. A ty s děkujem, dámy a pánové, a co děti všeho věku? Tak dámy a pánové a děti všeho věku? To je moje láška! Ne, není. Jeden je dole. Kam máme jít? Já tamhle vidím zelenou. Já mu nejdu pomáhat. Aha, tak oni na nás jdou ze všech stran. Tak to potom já. Proč nejdeš dolů, všichni jsou dole, vole. Já chci být nahoře. Chci být jedinej debil nahoře. To si není nic bezpečný, víš. Tady je. Tvoří ten, tady je nahoře. Se mnou, sniper. Kamoš, sniper. Ajajajaj, já jsem spadl do dvěry. Ty se debil. Teď to se musíme ubránit. Tak jako já ještě neumírám jako, ale asi budu potřebovat ammo. Hej, on normálně proběhnul ohněm a nehoří. To je jako bug. Ne, to je jako skill. Ne, to je jako bug. Ty, já jsem do nich neumím vůbec trefit. Boom. Vyšel. Já jsem jí zavol 29, určitě.
Kolik jsem jich zabil já? Já tam budu dřív v tom vrtulníku, jo! V jakým vrtulníku? Fuck, tady je vrtulník! Můžeš rychleji, víš? Já jsem v vrtulníku! A tam ten uchyl jako co? Já vás jdu ohrabávat všechny. Počkej, on tady pátý uchyl, aha. Dnes tady je pět. Ty jsi spadnul, Rišo? Ne, to je jiný uchyl. Kde jsi ty, Rišo? Pysi kvrtejní, Rišo. Dělej, zdruhejte! Zdruhejte! Já zdruhám a já se můžu zachránit našeho medika, který je totálně neschopný nás spadnout. Ty vole! Ty debil! Nem zemřeli. Jeď, jdeš pryč. Kdo nenastoupí do 10 sekund toho, tady necháváme. Ty mě vpadali, tam mě vpadali. Jak se kroutí, ne? Já ho jdu taky ohrabávat, aby byla sranda. Mě ohrabej. Nemáš co. My letíme. Já mám mořskou nemoc. Jo, my to dodělali! Takže na shledanou, dámy a pánové! Jo, takže na shledanou a... Na shledanou z tohle. Na shledanou!